Čus, já jsem Šivrejka, dneska do Šivrejko z Minecraftu a dneska tady máme další Escape from Prison. No jednoduše, budeme momentálně zase utíkat z nějakého vězení. Jenže jak si můžete všimnout, momentálně jsem v takovémhle nějakým šíleným zeleným vězení, který se prej jmenuje Slime vězení, takže uvidíme, jak to dopadne, protože no, na 100% tady bude spousta slimeů, nebo jakože nějakých slime bloků, protože jak už si můžete všimnout, máme tady nějaký slime blok, what the f? Aha! Tak tady přes ten slime block teda můžeme lítat, tak to je docela zajímavý, tak to už vypadá hodně zajímavě. A máme tady nějakého strážníka, který nás tady teda evidentně má asi hlídat, ale už jen kvůli tomu teda, že tady můžeme letět nahoru, se mu to moc dobře nevede. Ale hele, počkej, už se otočil dokonce i na mě a teďko mě tady fakt sleduje, ty kráso. Už se asi všimnul toho, že asi chci zdrhnout. Okej, okay, no tak jako asi si na to budu muset dát pozor, ale okej, lidi, pokud se vám bylo videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba například 800 lajků, jako vždycky z tohohle escapeu, tak by to bylo vážně super. Vím, že se vám tyhle ty escapey hodně líbí, protože furt točím a jo, jdu se toho rychle vrhnout, takže okej, okay, tato páčka nefunguje. Tady máme dokonce i kameru, která nás tady má jakože sledovat a no, počkej, tenhle ten pressure plate, boha, hej, to bysme možná, no, kdyby se to otevřelo, no ale dobře, jak, hele, tak jdem nahoru, jo, hele, schválně, jo, ale problém je v tom, jo, já se tam nemůžu dostat, tam je slime, ale je tam čestka, lidi, myslíš, že si tam jednou dostanu, prosím, kámo, hej, vážně se tam nemůžu dostat? Pěkně jako na prd, že prostě fakt jako těsně tady. Bylo by jako super, kdybych se tam jako mohl dostat, ty kráso. No tak, neříkej mi, kámo, že se tam prostě nedostanu. Wow, yes, já už jsem si říkal, že to je dělaný přesně na těsno, abych se tam nemohl dostat a jsem tady, yes, paráda, máme teda crowbar. OK, máme krumpáč, který teda může normálně ničit tady teda nějak ty, já jsem má říkám, jestli já do mě tady něco neudělá tady za ten cápek, ale můžeme ničit tady tyhle ty mříže a z každý ty mříže koukám, že dostaneme iron ingot, to je docela zajímavý, OK, bych teda osobně tohoto nečekal, že mi to automaticky přehodí teda na iron ingot, ale dobře, a z těch iron ingotů schválně, můžu to vyměnit tady nějak u něj? Nemůžu to vyměnit u něj. Proč mám 6 iron ingotů? To by mě ty krásy hodně, ale hodně zajímalo. Hlavně jako, víte co, tady se nikam nemůžeme jako dostat, což je pěkně naprd, hej. Co teď, hej? Hodně naprd tohleto, ty kráso. Možná, mě tak jakože ještě napadlo, že bych si sebral takhle, no tak ne. Že bych si sebral levitaci a dostal se sem. Co teďko? Wow, čestka, který... Oh, můžeme tím ničit iron door. Takže, OK, zničíme tady ty dveře. Z toho jsem teda už nedostal iron ingoty, což je škoda. Ale, jo, pecka, no, takže tenhle ten pressure plate mi teda sebral všechny ty krumpáči, co jsem měl, což je pěkně na prd. Protože, a jelikož tady máme novej teda challenge, takovejhle. Máme tady, wow. Počkej, co to je, hej ty kráso, tady máme nějaký zámek, nebo že tohoto je zapnutý, vypnutý, nebo já nevím, počkej, co se stane, když tohoto... To zmizí? Tam je čestka, crafting recept, OK. Můžeme si vytvořit klíč. Ale... Osobně, abych se přiznal, tak vůbec totálně nevím, kde ho budeme moci ne, jako vycraftit, nebo počkej, tady to můžu dát na pink concrete, takže to bude tady. Yes, OK, krafták, dobrý, takže uděláme si klíček. Takhle měl být, nebo ještě jinak, ještě kousek tady, hele. Takhle a tohoto sem. Dobře, máme klíč. Zajímavý klíč, ty kráso, ale proč ne? S tímhle tím klíčem, co můžeme dělat, by mě taky zajímalo, hej. Můžu ho použít na tohle? Ne. Jo, počkej, my takhle přesto můžeme vidět. Lime concrete máme, takže to můžeme dát sem. Tady máme další čestku, máme tady luk a sheep, OK. No, co s tím teďko, ty kráso? Jestli tam vzadu zatím něco není, nebo... Počkej, nej tam button? Třeba například, nej tam. Oh, počkej, aha, my si tady něco budeme kodat, takhle, ty kráso, docela čumím. Unbreakable a... Jo, počkej, máme tady jeden sheep, jo. Jo, my to máme takhle celý zapnout, to zajímavý.
paráda. To vypadá hodně dobře tohleto, abych se přiznal. A získali jsme teda poslední lever, teď to otevřem. Získali jsme slime. A to můžeme dát na block of redstone. WTF, jak se tady otvírá všechno, ne? Tepecka. OK, můžu tady dát. Tak ještě jednou. Položíme to takhle tady, já tam radši takhle skočím a teďko na to můžeme spadnout. Jo, že to bych nesměl být kripl a musel bych spadnout na to, takže wow, paráda, jsem tady. Wow, kámo, cože? Jste takhle spavnou takhle slime guardové, jo? Tak to bych je teda všechny tady povraždil, protože to fakt jako nejde dobrý. Tak, dobro, že tady tyhle ty malý už tady asi, o, já taky povraždil, aby se neřeklo, jo? Tak, máme to. Zabili jsme teda všechny. To byl takový menší, jakože asi boss battle, nebo já nevím. A získal jsem Dark Oak Dory. Můžu to dát teda na Lime Concrete, takže to můžu dát. What? Tak tohle, lidi, tohle se mi sakramecky začíná líbit, jak tam prostě máte ty bloky a najednou to otevřete a prostě je tam nějaká jiná místnost. To je fakt topka. Tohle se mi fakt začíná hodně líbit. Tady předpokládám, že asi mám mít jenom po slimu, že jakmile stoupnu na červený ten blok, tak, na červenou terakotu jsem chtěl říct, tak na 100% jsem v hajzlu. Woo! No, jako teďko jsem to chtěl říct, no. Dobře, tak tam teda jako nevím, jak to přeskočíme. To bude trošičku pro mě asi problém. To se budeme teda na to muset asi ještě podívat, jak se já tady můžu sakra přeskočit. Wow, aha! Tady můžete projít, aha, tak dobře, tak to jsem nečekal, to jsem fakt nečekal. Jdeme dál, pomaličku po těch slimech, tamhle doufám, že budem taky moc, halo? Proč já tady nemůžu sakra projít? Lidi, tam je nějaký bug, ne? Tam já tam projít nemůžu, co se sakra děje, hej? Ne, já už to tady vidím, tady máme button, takže... Můžu teďko už projít? Ha, teďko už můžu projít, docela zajímavý. Nevím, proč tam teda ten button ale byl, tak to fakt jako nevím. A tady přesto můžu projít, to pochybuju, protože přesto můžu projít, hej. No. Lidi, tohle to bude trošku challenge. Dobrý, aha, tak tady už projít můžem normálně. A tady máme nějakýho cápka dalšího, který tady na nás kouká. Dobrý den, pane. Můžeme tady, jo, na gold. Nice, you've made it. But now get to the beginning. What? Počkejte, se mám teďko dostat na začátek? Proč se mám sakra teďko dostat na začátek? Totálně teďko jako nevím, proč bych se měl dostat na začátek, možná tam teda bude východ momentálně, nebo nevím. Ale podle mě to bude docela těžký se dostat na začátek, už jen kvůli tomu slimu, co tam jsme dávali, protože my jsme tam skákali jako z vejšky. A tam podle mě se nemůžeme normálně dostat, ne? Bylo jaký možný, že se to taky nějak předělalo, no? No uvidíme, jak to dopadne, hej? Jsem na to hodně zvědavý teďko. Takže, jsme tady zpátky. A OK. Tady se to fakt předělalo. Tady to je kompletně jiný. WTF? Tak tahle mapa se mi nehoda... Ne. Ne. Tak jo, no. Myslel jsem si to, že to asi tak bude. A je to tak. My se nesmíme dotknout země. Z toho důvodu, že... Jakože v vozovkách země je láva, znáte to. Že prostě... Automaticky by se spustil alarm. Do háje, a jak mám sakra přeskočit tady tohleto? To si ze mě děláte srandu? Počkej, já myslím, že tady byl nějaký slime. Počkej, musím se tam dostat co nejdřív. Nesmím tady povídat blbosti. Tady máme slime, hele. Do hajzlu. Musíme se tam rychle dostat. Rychle se tam dostaň. Šup, šup a wop. Tak to jsem zase podělal, wow, úžasný. Prostě, hej, musíte skočit na ten slime a... Takhle přesně, ne, musíte skočit na slime a ten vás vyhoupne... Nahoru, boha, nahoru vás vyhoupne. No, už jsem tam skoro byl. Bože můj, musím trošičku na ten větší kraj tam skočit, abych to měl v pohodě. Bude to v klidu.
přesně takhle ne. Ah, bože můj, toho to je fakt otrava. Proč jsem takovej levej na tyhle ty parkoury, to je hrozný. Zrovna tady musí být parkour, že jo. Na roh boha. Kristova roho, díky bohu, že jsem se sem konečně dostal, ale to je největší problém, jak se dostat sakra sem, hej. To jako, fakt jako totálně nevím, jako mám dojem, že tady někde pode mnou je slime, ale nevím v jakém místě. To bude asi největší problém, jo, takový jde, že to bude tady asi. Tak budeme předpokládat. Špatně jsme předpokládali. Díky, jo, počkej, kde je ten slime, hej, ukaž mi to, ten slime je dva bloky před tím, jasně, no, tak to ještě bude zase zajímavý, no. Teďka já už to vidím, že se tam zase nebudu moc prostě dostat. Prostě před chvilku jsem se tady dostal a no. Proč mi tohle děláte? Yes, už jsem tady, takže pohoda a dva bloky před tím, takže sem a ten slime je tady. Jak se na to spadnu? WTF? Hej, můžete mi to vysvětlit. Dva bloky a tady má být slime, takže jo, je to slime. Já nevím, proč to dělá takovýhle brikule. WTF, je to nějaký zabugovaný, ne? Jo, vždycky jenom když vyskočím, tak mi to tam hodí tu červenou. Já si říkám, WTF, proč tam ta červená momentálně nejde? Bože můj. Tohle to fakt jako nevypadá dobře. Tato mapa je celá proti mě, boha. Hrozný. Teď jsem ho viděl. Proč jsem na to spadnul? Však já na ten slime jsem spadnul a jako jestli mi chcete říct, že ten slime musím prostě chytit do té doby, než prostě tam ta červená nebude. Tak to běžte do háje, jako to fakt jako nestíhám. A ani to jako nejde stihnout, když prostě já tady prostě obíhám si takhle kolečko. Teďko sem skočím. Ani se nemůžu dostat tady nahoru, boha. Prosím. Kámo, proč? Ale dík jsem na to spadnul. WTF? Hej, ne lidi, kašlem na to, prostě jebu na to, my se s tím máme dostat sem a ten blok, prostě jebu na to, takže dám tady normálně game mode. Creative, prostě já tady nebudu dělat půl roku, nebo ne půl roku, prostě nebudu tady půl hodiny dělat jeden parkour jenom kvůli tomu, že prostě mapa je retardovaná. Dám si adventure mode a jdeme teda zpátky, jsem tady teda? Oh. OK. Mám neustále klíč, což je docela zajímavý, OK, ale mám tady teda spoustu čestek. Totálně, aha, počkej, slime ball. Dobře, tady v tom teda nic není. Mám tady dokonce i krafťák, podle mě musím najít a všechny slimy. A budu muset asi udělat slime blok, předpokládám. Aká teda vůbec nevím, jako kam ho potom dáme, hej. Podle mě bude v každý česce, nebo v každém tohletom místě jeden slime ball, takže budu tak předpokládat. A když najdeme jeden ten slime ball, vždycky tady tom, no hele víte, fakt je vždycky jenom jeden. Tak půjdem dál, protože asi to tak jako vypadá, že vždycky prostě tady bude jenom jeden. Už jich mám 7, ještě potřebuju 2. Hele, tady jeden a tady bude druhý ještě, viď. Bude tady z té strany. Yes, takže jo, máme teda 9 slime ballů a currency converter jeden slime block, jeden level pass. OK, docela zajímavý, takhle počkej, já tady vezmu teda ten slime block, tady máme teda slime block, pecka. Co mám udělat teďko? Hodí ti to? Ne. Ten slime block můžu něco položit? Nemůžu něco položit. Tady na vaši kamarádi nemají to? Nemají to. Tak lidi, kam to mám teda hodit? Halo? Nebo to mám zničit? Ne. Položit na něco? Ne. Tamhle? What the fuck? Cože to mám dát? Ne, nemám to dát sem. Hej, co? Kam to mám položit? Tohle je hodně divný, ty kráso. Tam máme dokonce něco napsaného, vůbec nevím co. Ty kamery tady, OK. Podle mě tady se mi něco prostě musí otevřít, ale já vůbec nevím, co by se mi tady mělo otevřít. Prostě jedinou je to fakt divný.
Takže ty cápky já tady můžu po malého odstrčit. Což se mi teda jako moc nechce, ale já jen tady koukám, jestli tady náhodou není nějaká skrytá místnost, víte co? No má jednu, že prostě asi si udělám, protože znova ten sign block. Ne, stále se to neodemklo. Hej, WTF, proč mi přijde, že to je nějaký rozbitý? Já jsem se o sobě teď koukal na nějaký videjko. A tady tohoto by se normálně mělo prostě, mělo by to zmizet, jo? Je to prostě divný, ale tady tohleto sklo by mělo normálně zmizet. Takže já udělám asi jednu věc, prostě tady hodím si creative, to zničíme. Aha. Bože, uděláme to jednoduše. Hodím to tam, takhle ten slime block, jo? A... yes! Portlo mi to, dobrý, funguje to. Nevím prostě, proč to takhle nefungovalo, ale je to prostě divný. Dobrý, ale dostali jsme se teda dál. Máme tady teda Tomase, který nám teda nabízí za stick oak planky, za stick a emerald diamond shovel. OK, docela dobrý deal. OK, můžu tady dát reset. OK, já tady budu asi tady budu normálně, tyjo, wow. Já tady budu měnit lidi, já tady budu měnit. Tady máme shulker boxy. A... okej, okay, tohoto tady máme Jamese. Jo, tak tohoto bude hodně zajímavý. Akát mi jenom řekněte, kde mám do začátku sakra vzít ty torčky, jo, torčky, ty sticky, protože to fakt jako momentálně nevím. Mám jedinou věc a to teda mám, že tam mám ten meč. Vidíš, že bych mohl meč vyměnit za nějaký další věci, počkej. A tady evidentně ne, dřevěný meč nemůžu za nic vyměnit, boha! Key a crafting recipe. Já tady nic jiného nemám, boha! Hej, jako dáte mi aspoň nějaký věci do začátku. Tady mám akorát shulker box, nic víc, boha. A co jako mám teďko tady jako s tím sakra dělat? Já nemám žádný torčky, nebo torčky. Tyčky, boha. Když počkej, není tamhle. Oh, je to tam, jak jsem si myslel. OK, takže tady máme shulker box, a který teda samozřejmě musíme vyskočit. Což bude docela jakože zajímavý. A OK, sakra, ještě jednou to musíme udělat. Dejte mi chvilku, tady musím vyskočit. Good. A jak mám sakračko na tom shulker boxu jako zůstat? To bude hodně těžký, lidi. Jak mám sakra z toho shulker boxu vyskočit tam nahoru? To mi jako vysvětlete, boha. To fakt jako teďko momentálně nevím, protože to bude extrémně těžký, hej. Hop. Hop. Už jsem to skoro byl, ok, tak znova, hop, ještě jinak, znova, hop, ne, ten druhej, prosím, boha, hop, hop, musím dřív vyskočit, bože, počkej, hop, hop, yes, jsem tam, ok, mám tady string, zajímavé, mám tady jenom jeden string, nic nad tím už momentálně koukám asi není, takže nevadí. Takže co si můžeme vyměnit za string? Za string máme dva sticky, kde se děří zase dvě torčky, já nevím, proč mám furt problém s těma torčkama. Vlastně za ty dvě torčky, sticky, boha, demencem, za dva sticky si můžeme vzít oak planky, dva, dobře. Za dva oak planky můžeme mít čtyři sticky. Za čtyři sticky můžeme mít ještě víc oak planků. Paráda. Já si udělám ještě víc sticků, jo, abych náhodou prostě měl do zásoby. Víte co, prostě ty sticky se budou hodit, protože za ně tady prostě koupíte úplně všechno. Dobrý, to bychom měli. A v podstatě za stickám, jo, emerald to teď komentář nemůžem. My potřebujeme vykopat tady tohleto, že my potřebujeme právě tu lopatu. Dobře, takže co můžeme vyměnit tady? Tady můžeme vyměnit, že dostaneme dirt, ok, takže to si určitě uděláme. Takže to si uděláme, tady vezmu si čtyři sticky, vezmu si jeden dirt, děkuji. A co můžu tady, počkej, ještě tam už něco nic asi. A tady za 10 sticků můžu mít diamant. No dobře, tak to si uděláme rovnou, tady mám na to dostatek, ty kráso, hele. Šup, dej mi diamant, děkuji ti. Vezmu si ještě ten jeden stick, co mi tady k tomu jako schází. A tady co můžu udělat, tady si můžu vyměnit dirt za oak planky. A flint za nether star, okej. Okay. Počkej, a diamant, co s tím, to můžu tady něco vyměňovat? Jo, za diamant a dirt dostanu emerald, paráda. Takže můžeme mít konečně právě tu diamantovou lopatku. Takže to dáme teďko takhle sem. Mám diamantovou lopatu, s kterou teda můžeme vykopat tady tohleto. Když my teda z toho teda musíme teda získat flint, který jsme tady teďko získali, díky moc. A
a získali jsme teda Nether Star. Wow, pecka! Dostali jsme se teda dál. Wow. To tam to ještě vypadá zajímavé, tam máme nějaký orečka tam nahoře a tam to bude asi finále, si myslím, předpokládám. No, nevadí. OK, co tady teda máme udělat momentálně? Jejda. No. Jejda, kam teda mám dostat sakra ten signál nějak? Na 100% to musím někam teďko poslat, ale vůbec totálně nevím kam. Takhle. Takhle to asi nefunguje, hej. Že by takhle? Nebo... Žeby? Mám takový blbej dojem, že se mi to tam asi jaksi neposlalo, hej? Tady měl být na to, tady na to měl podle mě spadnout ten blok a... Jo, počkej, jo, on se otevřel tady! OK, no tak sorry, čili za to se omlouvám, že jsem zase skripil tady pořádně. Jo, tady musíme dostat ty pistny. Až nakonec. A teďko to musíme zavřít. Počkat. Takhle. Ano, a takhle, a ještě poslední. A je to tam na konci. Pecka. Takže, jejda, no tak to bude ještě zajímavý. Hele, přes slime se dostat tamhle k tomu diamantu. No, a asi tam tomu cápkovi, jo. Woo, kámo, doskočím tam! Yes! Doskočil jsem tam. A tamhle máme diamant teda, takže... Bože! Bože můj zase! Hrozný tohleto! Dobrý, jsme tady. Vyskoč! Dostaň se sem. Wow, tady jsem dostal pořádný speed a... Guten Abend. Co teďko tady? Tady máme teda slime. A totálně nechápu proč. Jo, počkej, sem se mám dostat, OK. Portlo mě to sem nahoru. A teď se podle mě musíme dostat na ten diamant. Jasně. Šup. Tak, the sword. OK, počkej, co to je? I think you are ready to escape, try to beat this slime boss. Is the only way to escape. OK, tak toto je slimeovej boss, lidi! Ty krásou, nečekal bych, že tady bude mít takhle na konci nějakýho takhle bose, který nám tady začne spamovat své kamarády. Reinforcement, prostě jeho kámoši, který mi tady chtějí taky napadnout, hej. Wow, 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 wow. Musím se dát pozor, protože, hej, mám málo hápek, no, málo hápek. Zatím mi jako nic moc jako neubejbá, jo, takže... Ale tak víte co, prostě slimu je víc a víc a víc a víc a víc a potom bych jel se víc ještě a jste pak totálně vřití, takže nechci to tady podceňovat. Vypadni o tamtuť. Hej, a přijde mi to jako, že mám normálně easy? Že to mám nastavení fakt jako na easy, nebo já jako nevím. Ale to prostě divný, že momentálně mi to skoro jako nic neubírá, nebo já nevím, no možná to mám i na peaceful. Ale to by tady ty slimeové ani nebyly, ne? To je divný, že mi to skoro nic neubírá, mám na sobě armor, aha, tak to se nedivím. No tak jo, tak tady jdeme zabít teda všechny slimy. Na pohodu, tady, no, hlavně tady tohle cápka velkýho, ty krásu, už mi začínají ubírat něco. Když zase jenom nějakýho kámoši nový. Hoši, vypadněte, nemáte šanci. Hlavně bych toho bose už konečně mohl zabít, já vůbec nic nevidím tady přes ty slimy. To je hrozný tohleto. Hele, počkej, já už toho velkýho jsem teda zabil. Paráda. Takže ještě jen pobíte jihle ty všechny slimy a máme hotovo, hej. To je paráda, pojď sem. Pojďte sem, hoši, už mám 10. level, tyjo, hej. Ještě šup, dělejte, hoši, pojď sem. Nejlepší je, když se zabijete všechny najednou, takovým tím prostě sekem, hej. Dělej, umři. Kámo, dělej, umři. Už to skoro je, hej. Uj, hrozně moc, on je tady furt ještě! Že bych ho zabil? A si jo! Slime escape, OK! Utekli jsme, porazili jsme asi teda šéfa, tady ze slimovýho šéfa, hej.
a check out the map, ok. Takhle vypadá teda mapa, je teda celá zelená, což je paráda hrozně, mi se hrozně líbí takhle je to zelený. Ok lidi, my se uvidíme někdy příště v dalším videu, já doufám, že se ta mapa líbila. Tenhle ten escape peckovej, já doufám, že budou další escape, protože mi tyhle ty prostě mapy bavěj. Je to fakt sranda. A jo, my se uvidíme někdy příště u dalšího videa. Zatím se mějte, čus.